Žárlivost snad může být kořením lásky, dokud ji ovšem nevyvolá opakovaná nevěra partnera. Takhle se vrací paní Jarka léta z práce domů do Jindřichova ve Slezsku, kde čeká na svého přítele. Často marně. Už ví, že jí byl nevěrný, ale přesto ho chce zpět. Vůbec bych nevěřila, že mě se to může stát, že mi někdo bude tak blízký a že mi někdo zradí, jako jo. Si říkala, že už budu konečně šťastná, že už budu žít ten život hezky, jak jsem si ho představovala. No a po 7 letech taková další rána, že no. Si říkám, no asi nejsem jediná na světě, no. Tak jsem si prostě z toho dost sesypala psychicky. No a dneska už se tomu a jsem tam zasměju, no. Říkám, každý ujede, že? Její přítel ale nespěchá, klidně se stará o své tělo. Může se to stát každému, může se to stát i mně, že se můžu zamilovat, zblbnu. Bojuju pořád a chci mít prostě tu rodinu zase tak, jak byla, zpátky to dát dohromady, všecko. A fungovat tak, jak to fungovalo dřív. Že jsme jezdili na ryby, zpátky jsme třeba spolu trávili v tom Krnově, na kávě. Pořád k tomu nějak ta cesta, nejde to nějak pořád. Jako, aby se to tak nějak stalo, nemůžeme k sobě nějak tu cestu, jako to je to. Kromě běžných starostí paní Jarku trápí, jak dopadne soud mezi jejím partnerem a jeho milenkou. Udala ho za napadení a znásilnění. Přítel ten stává už ve 3. Dělá stolařinu, tak taky musí na přesčasy, aby jsme nějaké ty peníze měli. No a taky teď tam budou propouštět, takže no. Málo spí, protože po těch diskotékách, jo, takže prostě je takovej už toho, takovej dost unavený, podrážděný. Teď ten soud, jak dopadne. Teď přijde z diskotéky, ráno brzo stává, že to prostě vůbec skoro nespí. Já si říkám, jak on vlastně může fungovat. Dělám tady jako ochranku, jako vyhazovače. Ta práce jako vyhazování není, ale spíš, ať se tady vydržuje nějaký pořádek, nebo jenom nějaké napomenutí, když už jsou tihosti nějaký horší, jakože už se chovají jako nepřístupně, tak už se to musí třeba řešit trošku jinak, ale jako zas nějakým násilím úplně na to ne. To peklo spočívalo v tom, že se seznámil s mojí dcerou, prostě navazali nějaký kontakt, ona nám ho představila, celkem takový fajn pán, fajn kluk, pohoda, dobře se s ním mluvilo, říkal nám, že bydlí na Opavské, že je rozvedený, jsem tam přišel na oběd, no, takže jsem to brala normálně, no tak jak když se potkají dva lidé, že a zamilují se jeden do druhého. Přesto, že jsem si vždycky myslela, že už mě nikdo neošálí, tak bohužel ošálil. Na jedné straně jsem měl velice dobře u té svojí družky. Co mu tam chybělo? Měl tam všechno, co chtěl. Měl tam pěkné bydlení, prala mu, žehlila mu, vařila mu pokuty. Ono, já nevím sice, jaký to mohl být vztah, když on třeba týden, 14 dnů ze začátku, jak když se domluvili bydlel u dcery. Což já jsem nemohla pochopit, proto jsem myslela, že opravdu nemá žádnou přítelkyni. To bylo ze začátku. No až se to potom provalilo, on tak dával, tak ho dcera vyhodila, protože říká, až si uděláš pořádek s jednou, tak potom můžeme spolu my chodit. No, jak jsem to zjistila, to ve mě vyjel takový vztek, jo, protože jsem si říkala, mně se to nemůže stát, že? No, tak jsem prostě jí napsala SMS-ku, ať ho neotravuje a tak jako jo, že je můj. No ona mi začala přeposílávat vlastně ty SMSky, co on jí psal, jak jí miluje a to, no tak ve mně už to prostě vřelo. A on furt otravovala, slibovala, že on to a že ono, že on se s ní určitě rozejde, pak zase, že se nerozejde, že on je chce obědvět. Hodně mě to vzalo, hodně mě to dostalo, i když přítel taky hodně žádlí. 5 minut byl úplně jak máslo a 5 minut byl prostě úplně nemožné. Já jsem taková povaha, že jsem jako kliděc, dlouho vydržím být klidný, ale když už se to ve mně nakupí, tak vybouchnu, ale že bych jako nějak úplně zbil tu ženu, to ne. Prostě vyhodil z balkonu, dopadla do křoví a neví, v jaké poloze vlastně dopadla na zem, protože ona tím propadla tím křovím. Tam bylo dost vysoké, tam to křoví bylo asi 1,5 metra, takže se jak dopadla, neví,
protože si to tak nějak nepamatuje, jestli byla chvilku v bezvědomí nebo není. U toho nikdo nebyl. A on utekl z toho bytu, zaklapl dveře, bylo. Vlastně... Naškla mě z toho napadení, z toho, že jsem ji vyhodil z balkonu, no a nakonec teďka vlastně u soudu bylo, že tam řekla, že jsme se nějak požduchovali, že vlastně já jsem ji nenapadl, jo, to tam tak vyznělo, takže někdy musela lhát, buď u toho soudu teďka, nebo tenkrát, když mě naškla z toho, že jsem ji vyhodil z toho balkonu. No dál to bylo takhle, že tam byly pořád nějaké ty neschody a když ona ho nechtěla, tak on zase furt ty SMSky a tak dále a ona vždycky přišla, a co mám dělat. A já své děti vedu k tomu, mám dvě dcery, obě dvě jsem vedla k tomu, snaž se s každým vyjít po dobrém. Jsem dělal na diskotece a chtěl jsem jít na ryby a říkám, stavím se k tobě jenom zalít kafe a pojedu na ryby. Ona myslela, že tam u ní zůstanu, že vlastně věděla, že kdybych tam zůstal, tak to dá vědět jako přítelkyni, že jí zavolá, že jsem tam u ní byl, nebo už tenkrát se nějak trošku mezi sebou komunikovali přes nějaké SMSky. No, tak jsem tam vlastně nezůstával, zalil jsem si kafe, že pojedu na ryby, no a nakonec jsem nebyl schopen jet, tak jsem zůstal v autě na parkovišti, načež ona vlastně mezi tím si začala vyměňovat SMSky s přítelkyní a chytla najednou amok, že zjistila, že jsem s ní byl, s přítelkyní vlastně, že jsem spal, no a tak přiběhla a propichla mi zadní kolo. To už spolu nebyli, když ho znásilnili, jo, to už... Toho jenom pozvala na to kafe a takové to povídání, no tak třeba, já v tom nevidím, ale taky nic špatného, když si pozvu nějakého starého známého, s kterým se, i když mi teda ubližoval. Ne, ona ho pustila, no. Tak ona tak zazvonila, no tak zazvonila, ani nevím v kolik hodin, no tak se pohla kukatka, říkám, ježiš, něco asi ještě chce, no tak ho pustila dovnitř, ale protože už byla v nočním, jo, protože zřejmě, že k televizi už se převleču, lehnu si je, nebo tak nějak, no on se vrátil, no tak nevěděla, proč se vrátil, jestli něco zapomněl, nebo jestli to, nebo jestli ono. To víte, že jsi jim nemluvila přes dveře. Zdravotní zpráva říká, že ji uhodil do tváře. Vytáhl pouta, svázal je ruce, svlékl a znásilnil. Potež šla do toho, protože ona šla ukázat, že on ju nezlomí. No, to je v den, kdy mi bylo sděleno obvinění ze znásilnění, že vlastně někdy v ranních hodinách jsem měl tady tu Zdenu Ondrušovou vlastně znásilňovat. Spoutat, zbít a když jsem přišel do práce, tak jsem byl překvapený, že tam vůbec sedí u baru v pohodě. Pak aj přišla za přítelkyní, řekla jí, jestli si s ní dáš víno, když ona řekla, jestli je normální, tak na ní plivla. Pak to vyústilo tím, že vlastně došlo napadení přítelkyně na záchodě. No ale já jsem to možná vyprovokovala, protože si mi řekla, že to s tím znásilněním teda přehnala, no a ona prostě mě najednou dala facku a svalila mě na zem, taky má 1,80 m proti mě, že, to jsem jim neměla šanci se ani bránit, že. Já jim vím, že se mi roztrhala tričko, to vím, no. Pár vlasů jsem mi škula v té rvačce. Věc byla předána policii a vlastně řešila to komise vlastně v Krnově. Přítel má vlastně před soudem, jeho bývalá milenka ho naškla teda ze znásilnění, což teda není pravda, protože v uvedenou dobu, kdy ho napadla, byl doma. A vlastně já i syn jsme svědci, no ale pořád se to jaksi táhne a pořád nevíme co a jak, no, jak to dopadne. Strašně mu přeju, aby za tohle byl potrestán. Spravedlivě potrestán a aby opravdu se zamyslel nad svým chováním. Ať už je věrný té svojí družce, která se s ním určitě taky užila, přestože to je vulgární ženská, která napadala kolem dokola. Přesto jí přeju, ať s ním má trochu více štěstí, pro Boha, ať už přestane, už taky není nejmladší a nevěřím, že to svoje ego, jak dlouho chce ještě táhnout. Tak žárlivý jsem určitě, jako. Jak si to představujete, když sám zahýbáte? No,
Asi je to špatně, ale tak asi já jim mám takovou povahu. No. Protože víte, jaký jste sám, tak si myslíte, že i ti ostatní jsou taky takový. No tak je podezříváte. No, asi jo. Lidé zřejmě nejsou dostatečně vychováváni k manželství, k partnerství, k zodpovědnosti nebo k toleranci. Takže vy jste netolerantní. Asi jo, no, jestli jsem intolerantní. Tak já si myslím, že zase jako lidi, že by jako... Si jako lidi si zahýbají nebo podvádějí se. Není to správně, ale děje se to a... Proč se to děje mezi lidmi? Chcete druhého vlastnit a přitom si chodíte šoustat jinam? No, fakt nevím, co mám přiznat. Jako, tak na to nejsem připravený. Ať už soud dopadne jakoliv, lidsko může napadnout, že jde o výjimku, ale omyl. Ze žárlivosti se za zdmi domácnosti dějí neuvěřitelné věci. Jenom na ně není vidět. Dokud například po žárlivých scénách nepodpálí ze vzteku manžel své milované manželce dům a požár neskrotí hasiči a manžela policie, no jak se to přehodilo Balogovým v Černochově. Paní Irena se mnohokrát spálila. Po dvou manželstvích a dvou dalších vztazích potkala pana Kolomana a byla z toho láska jako trám. Staral se o její děti, vášnivě ji miloval, dokud ji nepřistihl s přítelem. Tohle je vlastně jako kuchyňka udělaná, tady máme obývací ložici, my i s dětma tady bydlím dohromady se všema. No, takže tady já s dcerou, tamhle syn a tamhle ten nejmenší vlastně. No a vedle dcera. To je vlastně dcera, syn a přítel dcery. Tady vlastně mají království u ní. Chcete říct, jak se jmenujete? Já se jmenuji Katka. Máte jednoho tatínka? Ne, to má jiného. Jenom moje ségra má s mým bráchou ještě stejného. Už jsem daná po třetí. Vždycky jsem se našla stejný typ mužského. Když jsem vlastně, když se mi tohle stalo, když jsem přišla o všechno, tak jsem vlastně šla do krizového centra zeptat se, co mám dělat. A vlastně jsem přemýšlela taky nad sebou, že to není jako normální, že vždycky se najdu mužskýho a nevydržím dlouho ve vztahu. Tak mi vlastně bylo řečeno, že to je příklad, nebo vlastně se to nesu už z mládí, že to mám jako rodinný příklad, jakože takhle to v manželství má fungovat, protože vlastně můj otec maminku mlátil a ubližoval jí, takže jsem si to vzala jako ten správný příklad, tak jak to má fungovat. Proto jsem já s maminkou. To je moje první svatba. Hinek Zaorel se jmenoval. To bylo vlastně, já jsem si toho prvního mužského vzala jenom proto, že jsem chtěla děti. Já jsem ho neměla ani moc ráda. To je ten nejstarší, Lukáš. Tak to jsem já s dcerou Lenkou. To je druhý manžel tohle. Vladimír Žižka se jmenoval. S tím prvním jsem byla rok a s tím druhým vlastně 7 let. A s tímhle 5 let? A tím je tím 5, tak. A ještě vlastně mezi tím jsem měla 2 přítele. Ten třetí muž byl ze začátku strašně hodný, se všemi pomáhal, učaroval mě. I když to byl teda, jak on říkal, ne Rom, ale Cikán, hrozně se mi líbil. Naše seznámí bylo to vlastně, že jsem ji poznal přes rádio. Na seznamku. Já když mám někoho rád, miluju, tak dám i svoji ruku. Kam? Do ohně. Bude to z ní hloupě, ale je to pravda.
Já jsem, jak se řekne, možná vychovaný po staru. Aby jsme si i rozuměli ve všem, pomáhali, říkali. Ale za jakou cenu vlastně, když já budu dávat jenom peníze, starat se o barák, o rodinu? Nadával dětem, nadával tomu nejmladšímu synovi vlastně do debilu, protože on je postižený, on je vlastně má nerovnoměrný vývoj a on se na něm vlastně vybíjel i vztek, jak na tom nejmenším, tak vlastně i na těch velkých dětech, že ho neposlouchali, že ho prostě nepřijali tak, jak by měli. Ale proč mi to aspoň neřekla rovnou, hele, já jsem si našla přítele? Mě řekl, že vlastně mě už nemiluje, nemá mě rád, že odchází. A taky odešel, za 4 dny se vrátil. A vlastně já jsem tady měla, nebo syn, ne, vlastně přítel, dcery přivedl kamaráda a ten tady vlastně se mnou byl. Najednou vidím, že ty místnosti tam, kde jsme spali, u stolu někdo sedí. Zády se. Přijdu, koukám u stolu a tam přítel je. Během 4 dnů, co jsem nebyl doma, už tam byl. Jakoby nás načapal, myslel si, že jsem byla nevěrná. Řekl jsem, ty seš kdo? Měl chvilku, chvilka váhal a najednou říká, no já jsem teda ten. Říkám, co tady děláš? No, já jsem přišel s Jirenou. Říkám, s Jirenou? Takže jsi s Jirenou něco měl. Že jo, tak jsem vlastně rozbil nábytek. Vyházel jsem ho, nebo jsem ho odnesl na dvůr. Dal jsem za benzín trošku, zapálil a zapálil jsem. Ještě tady mám uložený SMSky, co mi psal ten den, co se stalo. 17.11.3. Už to hoří. Právě jsem byla na cestě do práce a on mi psal takovýhle SMS, takže jsem se musela vrátit. A abych vlastně aspoň něco zachránila, i když jsem tady potom tady nebyla, bála jsem se ho. Nevím. Ty vám. Hele, zvedej se, Hugo, jedeš. Karle? Zvedej se, jedeš. Co se děje? Zvedni se a zbav si bydlátka, jeď. Jeď. No, co se děje? No do prdele. Proč jsi vyhnal? Já jsem nevyhnal. Ne, a tohle to je co? Já je nevyhnal. A kdo je nepackoval? Koho? Kdo nepackoval Irenu? Počeho mám on takhle? Jo. To jsi napackoval? Já jsem ji nenapackoval. Pěstí. Z pěstí jsi dal pod oko? Mám oncla. Mám oncla. Auto si rozbil. Auto si rozbil. Já ho rozbil. Ano, ty ani nevíš. Jedou jsem policajti. Rozbil si okno, rozbil si šalpáku, vypálil si nábytek. Takže se zbal ke hlíčku, oblíkni se, vem si svoje fidlátka a padej. Už je barák se zamyká, jedeme k právníkovi a Irena na mě barák přepisuje. Takže bohem, nazdar. Byl docela hodnej, ale teďka pak se najednou změnil a byl zlej. No tady to podpálil a nadával mámě sprostý slova. Skříně vymlátil, spálil, oblečení, jak říkám, všechno. Myčku, pračku, mikrovlnku. Vlastně mě zbylo na sobě jenom mikina, tričko, bunda, jedny kaloty, jedny boty a děti to samý. Já jsem klidil, jsem klidný povahy, ale věděla, že prakticky nemám rád nevěru. A to věděla. Já jsem jí řekl, říkám, Iren, kdyby náhodou se něco stalo mezi náma, dej mi vědět. Radši mi řekni, prosím tě, že máš někoho. Nedej Bůh, abych se rozvěděl. Já jsem ochoten roztřískat celý nábytek, celý barák, než abych tě uhodil. Já jsem byla rozhodnutá, že od něho odejdu, že to prostě ukončím, ale pak prostě mi telefonoval, abych za ním přijela. A já jsem si pro něho jela, takže jsme zase spolu fungovali jako manželé, ale potom mi vlastně došla trpělivost.
A nechtěla jsem s ním být, protože jsem vlastně ho živila sama, on nechodil do práce, o nic se nestaral. A story vlastně začala to, že vlastně finanční stránka byla. Byla úplně katastrofa, že neměli jsme pomalu ani dá se říct na jídlo, a tak jsem scháněl práci, kde se dalo. A že to tak řeknu, Lonský kraj není dost dobrý, aby zaměstnal, že to tak řeknu, cikána neboli černýho. Je opravdu, a dají vám tady vědět, dám vám najevo, co jste zač, i když jste vyučený člověk, ale nemají zájem. Já vlastně pracuji jako pracovník v sociálních službách. Vlastně první věc, tak musím odvést prádlo, potom vlastně připravím věci na snídani, to jídlo, co těm ležícím klientům dováží. Mezi tím vlastně vykoupeme, no a pak se vlastně čeká na ten oběd. Teďka vlastně máme před sebou ten rozvod a majetkoprávní vyrovnání a on si na mě vzal advokátku s tím, že po mně chce majetek nebo peníze, nevím jaký, protože vlastně já mám sama osobně nebo i s ním vlastně 1 000 000 káče dluhu. 600 od rodičů, 300 úvěr, 250 za leasing, a nevím, 80 za home credit, kdy teďka volali, že to chtějí uhradit, což já sotva se uživím. Pan Balok se tady sám dobrovolně asi nepřiznal, protože říkal, že paní Zladěr nechce bývalé ženě, že za ní splácel obrovský dluh. Měsíčně mu to dělalo 5 878 korun měsíčně. Platil to asi přes 3 roky, možná i déle, já nevím přesně, kolik to bylo. Byly tam trvalé příkazy, protože paní si brál sice oddluženou, ale už nepoznamenal, že jí zbavil toho dluhu. To pení nebylo, vůbec nic tam nebylo a to se vlastně všechno dělalo. Podlahy, betony, voda, elektrika nová, žumpa, kanalizace, všechno. Dělalo se na tom, jak se mohlo. A když to vezmu, tak jsem to dělal všechno sám. Já už ho nechci. To, co mi tady provět, vidíte, že to tady není nic hotovýho. Vzadu je vlastně koupelna a tady by to měla být jako ložnice moje, no, budoucí. To jsou jenom plány, jenom potom, jak by to tady mělo vypadat, ale finance nejsou žádný zatím. Je fakt pravda, jako rozmlátil jsem ten nábytek, akorát je fakt pravda toho litu, že jsem ublížil těm dětem nejvíc. Víte proč? A pak jsem si to vlastně uvědomil a vím a můžu říct tady. Až budu mít první výplatu ve svém životě, vlastně až po rozchodu, nebo tady to všechno, budu mít první výplatu, nahradím ti majetek, jak můžu. Koupím ti vše, co se týče, co jsem rozmlátil, a dám ti to tam do původního stavu. Když jsem volala na bývalou firmu, kde pan Balok pracoval, tak mi řekli, že to je snad jediný pořádně pracující cikán. Naprosto s přehledem mi oznámili, že je to hodný vůl. Skutečně by to, že by dřel i zadarmo. Uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme, jestli bude diskriminován. Nebudu mluvit o rasismu. Uvidíme, jestli bude diskriminován. Jak se na něj budou koukat u soudu a jak to vlastně všechno dopadne. Je nám líto, že váš manžel skonal. Víc se nemohli dělat, mudrhoudek. To si vymyslel. Nezlobte se, paní Balogová, ale po telefonu nemůžu poskytnout informace. Děkuji za pochopení, mudrhoudek. Netrápil se, jenom mi řekl, že vás miloval. Teď jsme se dozvěděli, že Kolman umřel. Ty kurvo, za to zaplatíš, tětivko, píšu z jeho telefonu se v mostu. On si to vymyslel. Takže takhle mi ohrožoval. A tady mám, jak jsem sepisovala, to předběžné opatření. Takže mi prostě nadával a takovýhle věci, že staršího syna mé nepřítomnosti mlátil lopatou a mladšímu syna mě nadával do debilů a blbců.
jsem vlastně požádala o tu předběžku, aby mi už neobližoval, ale stejně mi pořád teďka psal, vlastně včera mi psal, že se chce sejít. Já tam stejně nepůjdu. Já jako, nezlobte se, jako já do tady toho vztahu už nechci jít. Nechci. Ať si mi myslí národ, co chce, ale proč bych měl hrát v roce? Zprvu se zdálo, že rozvodu Balogových už nic nezabrání, ale uběhl sotva týden od našeho natáčení a vše je naštěstí jinak. Před kamerou museli oba o jejich vztahu přemýšlet a přitom zjistili, že bez sebe nechtějí být. Doufám v tom, že to bude trvat. My to prostě chceme smazat a začít smazat. Protože víme, že když jdeme jeden na jednom konci, druhý na druhém, tak víme, že jdeme myslet jeden na druhýho a že prostě ten jeden druhýho budeme chybět. Takže prostě chceme začít znova. S tím, že už jsme si to všechno vyřešili a že chceme začít jinak. A já tomu věřím. Budu optimista. Jo, věřím. Kdyby byl člověk tvor opravdu rozumný, tedy homo sapiens, nemohl by se přece zamilovat tak, až je žárlivosti bez sebe. Ale nepatřili bychom pak mezi ohrožené druhy? Jednou